Pižde je tady s dalším dílem na průchod hrou Elden Ring. Zdravím vás všechny, dámy a pánové, vydáme se rovnou na cestu. Tady zatím, nebo mohli bychom si tady vyřídit, nejdřív si tady v první řadě asi spadneme sem dolů doprava. Tady si vyřídíme, já si tady asi lehce jenom přibáfnu. Okay. Tak, zde se najdeme další skillý incantation. Triple Ring of Lights. Tak, tam si vyřídíme. Tady chlapička. Dalšího, pěkně. Smithing Stone. Tady ještě jeden. Tenhle ten Brass Shield, vynikající štít, dámy a pánové. Výborný. Tak. Tady si to projdeme, tady doprava, pozor, tady dole chodí ten avatar. Takže já se ho pokusím skipnout, teda jestli to půjde, jo, je dost daleko, nejdřív se vydáme tady doleva, tak jsem se tady takhle se skákal dolů. A tady bude takový ten krystalový, jo, krystalový krystalík, takže jdeme k němu, dám mu co nejvíc charge, jo. A zde, přátelé, Sunbear Smithing s tou devítkovej. Tady tyhle ty Rotnighty, ty normálně skipneme teďka. A vydáme se tady zabít si toho avatara. Tak, já se tady znova přibáfnu. Tak, a asi ho ufrostíme. Tak, teď se k nám otočil. Tam si radši manu doplná, to je vždycky lepší. Tak, přikrčíme se, tady se vemu předmět. Tak, přikrčím se. A jedem. Pryč, jo, rot všude. Dostali jsme od něj tu jeho palici, Rotten stavku, paráda. Tak, tady si doběhneme nakonec. Další, tady Somber, tady si můžeme vzít to. A tady, přátelé, se dá opět takhle seskočit opatrně. A tady na té cestě dole, tady všude, tady se spawnujou ty revenanti, jo. Takže tady opatrně, tamhle ten předmět zatím nezbíráme, jenom tady seskočíme dolů. A tady si otevřeme. Tak, použijeme Stone Sword Key a zde
další legendary talisman Marika's Sword Seal. Jo, tady máme tady ten Score Seal a teď máme Sword Seal, jo, takže ten si nasadím. Tak. Přátelé, uděláme si přípravičku, já si tady dám na manu. Tak, tady si můžeme vyvolat Mimika. Tak Mimika si vyvolám s tím Fangem. Tak, sám si vemu Halberdu. Tak, a oni se tady začnou všude spawnovat. Předně Turnička a jdem ho rovnou zmrzkat, jo. Tak. Jeden Revenant dead, jo. Tak. Tady se někde naspawnuje další. Se nás pokusí zbujánková. Spojíznit. Tak. Něco nám z něj vypadlo, jo, většinou z nich padají ty Glovevorty. Tak. Tady bude ještě někde další. Tady. Tak, krásná práce. Tam si manu. Tak, tady předmět. Předmět hír. Tak. Tady si to ještě doprojdeme. Tady si ještě někde spawnuje další. Tady doleva ještě nechodíme, sem do domečku. Nejdřív si to tady vyčistíme. Předmět hír. Tak. Ghost, Glovevort, strašidelný, tady, jo, tady po žebříku, občas sem takhle přijedou vojáčci, že nás tady slyšeli, chlapci asi, zřejmě, a já tam nahoru nechodím, teďka, obejdeme si to z jiné strany, jo, tak, tady se objeví další Revenant. Dobře, Mimik nás podržel. Tak. A tady v podstatě byste mohli po žebříku to risknout, vylézt nahoru a už tam běžet po hništi, jenže tam je prostě, tam je ten avatar další a balisty. Jo, tady se na nás načaržoval tenhle ten přišel tady ze zhora. Jo, po tom žebříku slezl dolů. Tak. Jak tam nahoře, tady po tom žebříku, když vylezete, tak tam je akorát, tuším, citron jeden a nějaký šípy. Tak. Tady ještě si to doprolutíme. Tady vevnitř, tady je pár věcí. Tady když sem vlezete, tak ten Mimik začne jako blikat, jo. Ale já si tady vemu prostě ty věci. Tady jsou všude tyhle ty krystalový týpci. Takže já je tady normálně skipnu a nechám je bejt. Jo, normálně nechám je tam, nebudu s nima bojovat, klidně si s nima zabojujte. Co pan Mimik, on by se měl portnout za náma. Že odejdeme z fajtu, tak, výborně. Přeportíme se zpátky, tady kde jsme začali, to jsme si jakoby tady vyčistili dole, prošli jsme si to. Tak a teď se vydáme tady nahoru, a já si vemu asi ten náš Fang pro změnu zase. Jo, týpek bachá, tenhle ten jeden vybuchuje. Tak, tady do dveří doleva.
Tady máme vojáčky dva. Předmět. Golden Runy. Tak, tady si vyřídíme dalšího. Tady se zase vydáme doleva. Ten tady dělá jako, že tu není, ale on se pak zvedne, tady když vyjdete na ty schody. Tak. Další. Tady předmět. Tady si vyskočíme na tu kládičku. Ups. Opatrně. Tak. Tady si doběhneme akorát. Tady je další Stone Sword Key. Jinak tady, teda, Mikelas Knight Sword. Jo. Lololo. Krásný meč. Tak. A na Fate, do Fate škáluje. Tady jinak tím žebříkem, tady bychom se vrátili, tamhle z toho rohu jsem skákal k tomu avatarovi. Takže tam už jsme vlastně byli, takže se můžu tady v klidu opatrně vrátit zpátky. Tak, tady můžeme klidně spadnout. Hop, se tady zmrskáme. O, tady ten výborný meč nám z nich spadl. Tak, teď se vydám sem. Tady pozor, tady je jeden vlevo a druhý vpravo, jo. Pic. Vyřízeno, předmět. Tady vyzvedneme. Tady si přeskočíme. Hop. A hopsa. Tady si zabijte skaraba, jestli chcete. Pro healy můžeme. Ten night zničit, tak dáme si maničku, jo, to stačí, jsem spokojený. Tak tady si vezmeme předmět, další struhličky a teďka clear not knight, jo, clear Clean Rod Knight finály máme, to jsou tyhle ty, co tady s nima bojujeme. Tak, teď se tady vydáme, tady opatrně tady také přeskočíme a vydáme se nejdřív nahoru. Tady si vezmeme další Dragon Smithing Stone somewhere. Ancient. A zde na konci, přátelé, máme tady další ten Seedbed Cursed. Teď jich máme teda 5. Jo, 5. Tak, ještě jeden si tady donajdeme. Tak, přátelé, teď tady se dá spadnout dolů. Tady jsou vojáčkové. Patrně. Počkej. Takhle tady. Tak, tady si ho vememe. Tak, tam zatím nechodím. My se ještě vrátíme. Byl jeden pod námi. No, tady po těch schodech dolů nechodím, vidíte, tam je ten avatar, jsou tady 4 balisty. Řeknu vám, když tam půjdete z téhle strany, tak to nepřežijete, protože vás se rozstřílej.
Tak, tady dalšího vojáčka. Pic. Tady doporučuju, tamhle když půjdeme dozadu, tak si na sebe nágrujem ty rootnighty. Jo, takhle opatrně se tam přikradu. Tady už jsme si to všechno vyzbírali, tady se dá jít ještě doprava. Švik. Tak a to jsou tady, jak jsem tam zabíl toho krystal, jak jsme šli od toho avatara, tam byl ten krystalový lidi, tak tady, a vlastně tady bych šel doleva, tak tady zase bych se vrátil zpátky tam nahoru k bonfireu. Tady máme ještě masíčko, tam jsem mysnul ještě předmět jeden, tak se sem vrátím tady v rychlosti, tak. A teď si tady ještě dojdeme pro ten klíčový předmět. A to se skáče tady, přátelé, tady dolů. A hned tady doprava, takhle, tady je skovaná totiž cesta. A tady se vydáme, akorát tady doprava. A tady právě, tady najdeme to Seed Beat Quest, jo? A oni tady dole jsou tyhle ty krystalový. Tyhle ty, můžete tady farmit. Padnou vám z těch zbraně a v podstatě, když si sednete k ohništi, tak oni tady zase znova budou jako zpátky. Tak, uděláme si rychlej port. Rychlej port zpátky, takže teď jich máme 6 těch. To potřebujeme na ten quest s tím Dunk Eaterem, tak výborně. Tak, to jsme si to tady pěkně prošli, já je teďka tady proběhnu. Chlapce, doma je takhle easy peasy. On je tam ještě zabije ty vlastní. Tak, tady takhle zase, jo. Tady přeskočíme přes. Hop. Jedu zase stejně, akorát tady se vydáme. Se úplně stejně, jak jsme to šli předtím. Tady zase nahoru. Tak. A teď v podstatě potřebujeme tady spadnout opatrně, tady a tady běžím, nezastavuju, tady skočím, jo, zleva po mě střílí ta balista, kytka po nás bude útočit, tady spadnu dolů a roll a nezastavuju, jo, utíkáme, tady nahoru potřebujeme co nejrychleji, tady si vezmeme další Spirit Samony. Tak, chlapce jsme tady vyřídili. Tak, a v tuhle chvíli bychom měli mít vlastně... Teď jsme si zebrali tyhle ty poslední vojáčky, tady, ty Spirity, tak bychom měli mít teďka všechny vojáky ze veškerý soldiers ze všech regionů. Tak. Tady přátelé, tady jsou ještě nějaký rotnajti a je tady akorát citron a šipky, jinak nic jiného tady není. Jo, takže si tam klidně zajděte pro ně. Asi dva rotnajti jsou tam. Tak, já bychom trošku pohnuli. Tak, tady v první řadě se musí skočit tady doprava, jo. Takže s rozběhem a úplně scratch jump. Tak, tady si vezmeme přilbičku. Tady doprava se skočíme dolů. Smithing stone. A tady se můžeme takhle pěkně... Rozsvítím si ohniště, zatím si nebudu sedat, poněvadž tam, co jsme měli ty balistníky nahoře vlevo, co jsme si sejmuli, jo, tak to je právě moc dobře. Tak necháme. Já si tady akorát přibáfnu. Tak. Mimika. Vyvoláme s tím fangem. A teďka tady, když se jaké přijde na kraj, tak se mi tady objeví ta značka. Tak ho teď můžu vyvolat. Opatrně.
nenápadně. Dám mu buff. Tak a sám si vemu tu halberdu, jo. Tak. A teď ho, a oni tady vpravo, vlevo jsou ještě vojáčci, jo, který na nás budou útočit. Takže já co první tady udělám asi, teda zmrskám nejdřív ty vojáky. Pozor na ten rod. Teď zničím toho vojáka tady. Jo, jasně, já mu tady zhruba rozjel ten rod. Šílený. No, lepší je prostě zabít ty vojáky, oni se tady pletou potom. Ještě. Já jsem to dělával, když jsem hrál ty průchody, tak tady když si dáme nějaký šipky, já potřebuji něčím nagrovat, tak něčím, co nedělá moc velký rány, tak použiju třeba, nevím, tyhle cty obyčejný, jenom abych je něčím jako pinknul, jo, tak. Nabafujem. Já zkusím, jo, nejdřív jednoho a pak druhýho, jo, tak. Dobrý. No tohle je nejhorší, když vám udělá, jo. Sám prostě tyhle ty, oni se umí dohýlovat úplně doplná, jo. Tak nebezpečný. Jo, a mám fetrol, takže počkat, nahodíme runička. Tak. A teď ještě teda tady ten vpravo, ten jeden s tím lukem. A ten právě toho musíme nejdřív jako nalákat dovnitř. Tak, pojď. On po nás bude střílet z toho luku. Potřebujeme, aby se sem za náma vydal. Budeš střílet? A je dead. Paráda. Teď můžu v klidu vyvolat mimika. Killing. Díleček. Mikovi to taky přibáfnem. Tak, pěkně. Plním si manu. Tak, Mimik ho bude mydlit halberdou, já ho zmydlím tím fangem. Ať to máme hezky nakombinovaný, tak. Ježiš, rod všude. Chudák Mimik. Tak, tam máme zase vpravo ty balistníky, jo. Tady po nás se budou snažit jako střílet. A tady zkusím kurikama ho sejmout. Tak. Příjemný. Tyhle ty jsou jasný. Tak.
krásná práce. Tady si vezmeme předmět. Tady zde další předmět. A zde poslední. No. A to bychom tady měli, přátelé. Doběhnu si. Nebo nemusím, můžeme se portnout k ohništi. Jo, ještě tady někde mám ty moje runy. Tak ty si hned si je chci zebrat. Kde je máme? Tady jsme někde umřeli. Tady za rohem, vpravo. Tak. Zdar klucí. Tak. Posadím se a rozloučíme se, dámy a pánové, a uvidíme se u dalšího pokračování. Zatím ahoj.